Nakonec? Nakonec si řekne, že je konec a jde se domů, čau. Pojď, počkej. To nemůžeš takhle, my se myslíme hezky, pěkně, hezky. Česky. Ano, nejlepší. Česky se musíme hezky rozesmát. No to můžeš, ukáž. Takhle. No to ti jde pěkně, ale my dva, co my dva se musíme hezky rozcuchat. Prosím tebe, co bys si cuchal? No já vím, co já bych si cuchal, ale nevím, co bys cuchal ty.